Na silnici z Velenic do Brniště narazíte na kapli Božího hrobu. Byla vytesána v pískovcové skále v roce 1710. Bývalá zrcadlárna zvaná podle okolních skal Rabštejn. K broušení zrcadel byl používán písek z místních podzemních lomů. Největší z těchto lomů se nachází přibližně 700 metrů od této brusírny. Tento lom zasahuje zhruba 60 metrů hluboko do skály. Šíře podzemních prostor je asi 140 metrů, výška stropu je přibližně 3,5 metru. Koncem druhé světové války zde probíhala výroba rychlopalných leteckých děl. Ve druhé polovině 20. století zde byl sklad zeleniny, od roku 2003 je v bývalém podzemním lomu motorkářská hospoda Pekelné doly. Jako pamětihodnost poslední doby bych uvedl, že jsem si zde dal klobásu a pivo. To si dáte, holenkové, máte šus, nebo to bude jen tak do klobouku. Pojďte. No, pojďte.